Strana 39, slovní úloha 3C. Přečteme si slovní úlohu 3C. Jedna porce masa váží 90 gramů. Kolik celých porcí připravíme z 5 kg masa? Ha, takže co já vím? Že když mám 90 gramů, tak mám jednu porci. Ale já mám hromadu masa, a to je 5 kg, a nevím, kolik je to porcí. Tak s čím se asi nejdřív vypořádám? No především s tím, že si to potrhnu, to zadání, a teď budu uvažovat. Gramy, kilogramy, ne. Tak takhle by to nešlo. Tohle to musí jít na stejné jednotky, takže 5 kilogramů to se rovná jeden kilogram je tisíc gramů, takže to je pět tisíc gramů. A teďka já těch pět tisíc gramů budu rozdělovat po 90 po těch jednotlivých porcích, abych zjistil, kolik jich bude. Pět tisíc děleno 90. Tak, jak pak já tohleto budu počítat? No já to zkusím takhle, kdybych 50, já to zkusím takhle, já si odtrhnu, odtrhnu si 500 děleno 90, kdybych 500 dělil 90. No, kdybych 50 dělil 9, tak to je 45, takže tady by byl nejbližší nižší násobek 450 a to by bylo 5 krát a 5 krát 5x90 je teda těch 450 a do 500 mě chybí ještě 50. Sepíšu si další nulu, zase to udělám takhle, takže to je dalších 450, takže 5 a ještě mě 5x90 rovná se 450 a ještě mě 50 zbyde. Takže to je, to je zbytek. Jo? Tak, a jak odpovím na tuhle tu otázku, kolik celých porcí připravíme? Takže tohle to jsou celé porce. Připravíme celých 55 celých porcí a ještě nám 50 gramů zbyde. Je to tak? Mhm, je to tak. Tak tady to bylo takové dost neobratné počítání ale já si myslím, že jsme to vypočítali docela inteligentně a k tomuhle tomu, jak se to opravdu má počítat, tak to se dozvíte v někde nějak, nějakých následujících videích.